co miluju na tyhle tý rodině. Tu rozmanitost. Nořím se do tebe jako do studánky. Právo, každý den něco navíc. V pondělí rozšířené zpravodajství Sport Extra, v úterý magazín Styl, čtení pro ženy, ve středu magazín Dům a bydlení, ve čtvrtek kulturní příloha Kafe a salon, v sobotu magazín s televizním programem na celý týden. Právo, síla informace.